Tak pro mě fotbal je životní styl, je to vášeň a je to obrovský koníček. Jako každý jsem začínal v přípravce tenkrát, v žácích. Začal jsem hrát na tady kousek od Loun, jméno obce je Postoloprty. Potom jsem dorostu přestoupil do Blšan, tenkrát ještě za éry Františka Chvalovského. A pak jsem hrál tady krajské soutěže na úrovni okresu. Pár gólů jsem dál, ale když jsem hrál na postu beka, tak ty góly moc nepadaly a v záloze to jsme spíš ty balony rozdávali. Můj první gól, co se týče v dorostu v té druhé lize, jestli si vzpomínám, tak to bylo v Hradci, kde jsme vyhráli 2-1 a myslím, že to byl první gól, který jsme vsítili do Hradci, střelili branku a to byl můj. Oslovil mě kamarád, který už běhal po trávnicích jako rozhodčí, tak jsem to zkusil a začal jsem. První utkání bylo tady v Lenešicích, což je vesnice u Loun a bylo to na úrovni žáků starších, mám pocit, že to bylo. Od prvního utkání do ligy to trvalo téměř 10 let. V profesionální soutěží, řeknu do druhé a do první ligy. A od roku 2004 jsem v první lize a až do dnes. Tak první zápas v lize byl Jablonec Sparta, kdy se zranil rozhodčí, takže mi dva dny před utkáním volal tenkrát šéf, předseda komise rozhodčích, pan Melichar, myslím, že to byl. Že jsem mám připravit na utkání, odjel jsem do Jablonce, Jablonec vyhrál 3-0 nad Spartou. Vím, že v tom utkání byla červená karta pro Homolu, tenkrát dával za Spartu a penalta proti Spartě, utkání 3-0, moje první. První gól, kdy hráč Jablonce Michálek dostal centr, myslím, že od současného trenéra Karviny, pana Webra, a tvrdě zakončil do brány Sparty a tenkrát chytal, mám pocit, Griga. Tak já si pamatuju zajímavou situaci, kdy jsem pískal derby na Spartě, kdy Vladimír Šmicer se vrátil do České ligy, nějakou dobu nehrál za Slávii, nastoupil na Spartě, kdy Slávie vyhrála 4-1 a Vláďa Šmicer dal dva góly, tak jeho první gól si pamatuju, co tam, jak to padlo, myslím, že to bylo sténem do břevna a do brány. Tak je to asi vrchol pro každého rozhodčího se dostat, protože Česká republika má 6 míst, co se týče hlavních rozhodčích na listině FIFA. Já jsem rád, že se mi to povedlo a ještě pořád můžu na trávnicích UEFA běhat. Můj největší zážitek, co se týče na mezinárodní poli, je Real Madrid a Ajax Amsterdam. Je to delší cesta, člověk musí ty zápasy odpískat, aby dostal zkušenost praxi a být vytrvalý a samozřejmě se dobře připravovat jak fyzicky, tak teoreticky být na dobrý úrovni.